Ahoj děti, podíváme se na stranu 61, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Žáci měli za úkol zjistit průměrnou cenu tří druhů potravin, které se prodávaly ve čtyřech různých obchodech ve městě. Tak co vidím v této tabulce? Tady vidím ty tři potraviny: jogurt, máslo, mouku a tady vidím ty z čtyři obchody potraviny Sámoška, centrum večerka potraviny nonstop. No a takhle v tabulce vyčtu, kolik který druh potravin stál v kterém obchodu. Tak a co mám udělat? Jaká byla průměrná cena jogurtu, másla a mouky? Mám teda průměrnou cenu počítat. Tak jak se taková průměrná cena Počítá. To je vlastně aritmetický průměr a my si to ukážeme na jogurtech. Takže nejdříve musím sečít, vše, sečít všechny ceny. Takže to je 13 plus 12 plus 19 plus 20. Tak a v hlavě spočítáme, tohle to je 25 plus 10, 35 plus 9, 44 plus 20, 64. Takže to je součet všech cen. No a teďka, abych zjistil ten průměr, tu průměrnou cenu, tak to musím rozdělit na čtyři části, protože ty obchody jsou 4, 64 děleno čtyřmi a to bychom mohli taky z hlavy. Desetinásobek je 40, takže to rozdělím na 40 a 24. 40 děleno 4 je 10, 24 děleno 4 je 6, 10 plus 6 rovná se 16. Takže průměrná cena jogurtů v těchto čtyřech obchodech je 16 korun. Tak, teď jsem vám ukázal, jak se počítá průměrná cena, no a vy si to vyzkoušíte na másle a na mouce. Takže si na chvíli přerušte video, no a pokuste se to vypočítat. Tak, bez bezová. Doufám, že jste opravdu počítali. Podíváme se na řešení. Tak, já se nejdřív podívám na to svoje. 64 a vydělený 16. No a vy jste počítali. Sečetli jste, vyšlo vám ze 160, děleno 4, to, no, takže to je 16 děleno 4, 4 a 0. K tomu 60 děleno 4, to už byl ten součet Té, té mouky, takže tam jste to rozdělili na 40 a 20, 40 děleno 4, 10, 20 děleno 4, 5, 15, takže tady byla průměrná cena 40 korun, zde byla průměrná cena 15 korun. Došli jste ke stejnému výsledku? Došli, tak v tom případě umíte počítat průměrnou cenu.